Inovativní řešení pro váš domov vám zajistí spotřebiče značky Sencor. Sencor 50 let inovací. Vítejte u dalšího unboxingu produktů Sencor. A teď si možná říkáte, proč ten člověk sedí v autě. No protože právě v autě by se vám mohl hodit obsah krabičky, kterou dneska rozbalíme. A to je tento alkohol tester Sencor SCA BA50 FC. A možná už se vám to stalo. Měli jste třeba firemní večírek, nebo jste si večer doma dali s partnerem či partnerkou pár skleniček vína, ráno máte sednout do auta. Říkáte si, nemám já v krvi nějaký zbytkový alkohol? No, snad ne. Jenže takové snad potom u policejní hlídky neobstojí. Můžete si koupit levný alkohol tester někde na benzínce, který bude mít takzvaný polovodičový senzor, jenže ten nebude moc přesný. A nebo si pořídit takovýhle přístroj, který má elektrochemický senzor, no a prostě si být jistý, že je všechno v pořádku, nebo naopak ještě není a prostě chvíli počkat a vyrazit později. Pojďme se podívat, co je v krabičce, no a pak ho taky vyzkoušíme. Obsah balení je velmi jednoduchý. Najdete tady logicky vícejazyčný návod, dále tady najdete nabíjecí kabel, což je takovýhle drobný mikro USB kabel, který můžete alkohol tester nabíjet doma skrze adaptér, anebo třeba skrze adaptér přímo v autě. Dál tu najdete také náhradní náustky, které nasadíte do alkohol testru a skrze ně budete do alkohol testru dýchat. No a potom samotný přístroj. A tento přístroj má vestavěnou baterii, to znamená, nemusíte do něj dávat žádné tužkové baterie nebo něco složitě vymýšlet, prostě jednoduše přístroj nabijete a používáte. Rovnou řeknu, že přístroj má přesnost 0,08 promile alkoholu v krvi, to znamená 800 promile. Dá se říct, že je tedy velmi, velmi přesný. Jeho používání je úplně jednoduché. Stačí ho jenom nabít, na straně ho takovýmhle posuvným tlačítkem zapnout, zapípá, ukáže vám několik základních údajů, srovná se a objeví se tu obrazovka alko a také indikátor toho, jak moc máte nabitou baterii. Potom už stačí vzít jenom náustek, což já teď udělám. Tak. Vsunout ho do správné strany alkohol testru, což je mimochodem ta, která modře svítí, takže o to je to jednodušší. Zasunete pořádně a potom zmáčknete červené tlačítko zapínání, vypínání. Samotný test, tedy dýchání do testru, by mělo trvat 5 až 7 vteřin. Tak to zkusíme a doufejme, že dobře dopadnu. Jak jste sami slyšeli, tak pípnutí test ukončilo a nebojte se. Dopadl jsem dobře, doufám, že to vidíte, 0,000 tisícin promile alkoholu v krvi, čili jsem naprosto čistý a můžu klidně vyrazit na cesty. No jasně, dalo se to čekat, protože jsem nějakých 14 dní alkohol už nepil. No jo, ale teď bychom měli vyzkoušet, jak bude alkohol tester přesný, pokud alkohol pít budu. Na což se docela těším. Takže přátelé, vyrážím domů, nalejeme si nějaký drink a provedeme další exaktní měření. Vzhůru. A k takovému zevrubnému testování je dneska ideální příležitost. Narodila se mi dcera. Krásná, zdravá, no a aby zdravá byla, je potřeba jí pořádně zapít. Vyrážím do víru velkoměsta a až se vrátím, tak si fouknu. Přátelé, je tady půlnoc a já jsem se vrátil ze zapíjení a je čas vyzkoušet alkohol tester v praxi. To znamená, posuvným bočním tlačítkem ho zapneme, no tak, zapni se, tak, proběhnou úvodní obrazovky a až se objeví nápis Alko, je čas vzít testovací plastovou foukací trubičku, zasunout do alkohol testru a zmáčknout červené spouštěcí tlačítko. No a potom se nám tady rozsvítí půlminutový odpočet, kdy můžete začít foukat. Tak to zkusíme. A další pípnutí oznámilo, že přístroj analyzuje a zanalizoval, že bych rozhodně neměl řídit, což signalizuje na displeji ikonkou přeškrtnutého auta a hodnotou promile alkoholu v krvi, což, jak teď možná vidíte, a já se přiznám, je 1,9 promile, což je docela dost.
Čili bych řekl, že jsme dceru zapili krásně. Já si teď nařídím budíka, řekněme, na 2:00 raní. Představte si, že mi třeba někdo zavolal, rychle někam přijeď, nebo jsem něco plánoval a uvidíme, jak no tam budu. Budu moct vyrazit, nebo ne? Uvidíme. Dobrou noc. Krásné dobré ráno. Představte si, že jste teď museli vstát. Teď znamená, říkal jsem ve 2, ale je skoro 2:30, nevím, jestli to dobře vidíte. A včera jste trošičku popili, tak jako jsem popil já, a je čas někam vyrazit autem. No, abyste věděli, jak to udělat nebo neudělat, zapnete svůj alkohol tester, ten se opět načte na základní obrazovku. Vy si vezmete testovací trubičku, dýchátko na ústek, zasunete, stisknete červené tlačítko, alkohol tester se zapne do režimu, kdy může měřit a vy si fouknete, pojedeme nebo ne. Alkohol tester opět analyzuje a teď nám řekne, jestli někam můžeme vyrazit, nebo radši ne. Podle zvuku červeného světla, který se rozsvítí v náustku, a také červeného čísla, které říká 0,26 promile, ještě radši nikam nepojedeme. Za jedno je to trestné a za druhé je to nezodpovědné. Tak já si jdu ještě zdřímnout, no a ráno na to mrknem s čistou hlavou. Senkor, 50 let inovací.